chleba, mléko, vajíčka, máslo, maso hovězí, zelenina, cibule, salát a tak dále. Ovoce, jablka, banány, kiwi, ovesné vločky, těsto, omáčky, sojová, česneková, bylinky, sůl, bazalka a tak dále. Olej, palivový, slunečnicový, mouka, sáčky na odpadky, dezinfikace, tělové mýdlo, šampon. Zubní pasta, čistící houby, saponát na nádobí, sáčky, máslo nebo těsto na pečení, sušenky, čokoláda nebo bonbony, chladící nápoje, džusy, voda, pivo nebo víno, pokud pijete alkohol, káva nebo čaj, hnojiva nebo zemina,